Jako první tu mám osudný polivek, první díl Havraního bratrstva od Maggie Stiefvater. Tohle je knížka, která byla bez přehánění snad jako nejlepší knížkou roku 2015, nebo jako 2014? Roku 2014. Ahoj, tady Suzane, vás vítám u dalšího videa, které je sice knižní, ale takové malinko neobvyklejší, i když možná s přimluvením oka by se dalo zařadit do kategorie TBR. V tomto videu bych vám ráda ukázala knihy, které mám v plánu přečíst si znova v roce 2016. Všechno jsou to teda knihy z mé knihovničky, u kterých plánuju rereading. Já jsem žena, která si knihy nekupuje kvůli tomu, že mají hezkou obálku, i když občas taky jo, a nebo protože jsou to novinky, to většinou si stíhám pořídit jakoby v rámci recenzních výtisků, ale kupuju si knížky, protože se mi líbí a chci je číst znova a znova. Tohle je teda výběr knih, které plánuju z nějakých důvodů, které vám za chvíli vysvětlím, si přečíst znova v roce 2016. Jako první tu mám osudný polibek, první díl Havraního bratrstva od Maggie Stiefvater, což byla bez přehánění jako jedna z nejlepších knih, ne-li úplně nejlepší kniha roku 2014. Strašně moc se mi to líbilo a nechápu, proč jako na druhý díl čekáme tak strašnou jako dobu. Každopádně teď v roce 2016 by měl konečně v březnu vyjít, tak doufám, že vyjde. A já si chci dát reading, protože jednak ta knížka byla úžasná a jednak je docela jako spletitá, je tam spousta jako drobných detailů, kterým si myslím, že by bylo záhodno věnovat pozornost, takže před vydáním druhého dílu, na který si brousím nehty i zuby, si chci teda přečíst osudný polibek. Tak asi nikoho jako nepřekvapí úplně, že to mám Harryho Pottera. Vy, pokud mě sledujete pravidelně, tak víte, že jsem první díl v té ilustrované podobě četla v prosinci a ono, když jako jednou začnete, tak se těžko končí. Mám tady teda jenom další tři díly, takže Tajemnou komnatu, což je druhý díl, Vězeň z Azkabanu třetí díl a úplně rozsalatovaný ohnivý pohár, což je čtvrtý díl. Já tenhle ten reading, co vám tady ukazuju, plánuju spíš jakoby tak na první jako pololetí roku 2016. Protože prostě jako nejsou edičáky, většina nakladatelství prostě nemá edičáky na celý rok. Takže vlastně jakoby nevím třeba jaký pokračování mých oblíbených sérií, kde by byl reading taky vhodný, jako vyjde na podzim. Takže mám v úmyslu jako v té první polovině si teda přečíst další tři díly Harryho Pottera a pak uvidím, jestli a kdy budu pokračovat v těch zbylých třech. Pak tu mám Ohnivé srdce od Rachel Mead, což je čtvrtý díl z mé oblíbené série Pokrevní pouta. Tohle je knížka tak na pomezí jako rereading a čtení. Vy ji uvidíte asi ještě v jednom videu o tom, co se chystám ze své vlastní knihovničky a ze svých vlastních knižních restů přečíst jako v roce 2016. Protože já jsem ji sice četla, ale já si ji vůbec, ale jako vůbec nepamatuju. Já si pamatuju ten zvrat a nějaký jako vývoj ohledně Sydney Adriana, což je trošku jako málo na celou knihu. Takže tu si určitě plánuju v roce 2016 přečíst, protože mám potom v plánu přečíst si pátý a šestý díl, které jsem nečetla a konečně tu sérii chci dokončit, protože chci vidět, jak to dopadne a navíc jako miluju prostě Adriana a taky Sydney, ale Adriana víc logicky. Pak tu mám první a druhý díl trilogie Zilber od Kerstin Gier. Mám tady teda první stříbrnou knihu snů a druhou stříbrnou knihu snů. Ona by u nás v létě měla konečně být třetí stříbrná kniha snů, závěrečný díl této trilogie. Proč vám to vysvětlu? Když je to třetí, tak je to snad jasný. Když je to trilogie, no nic. A já se přiznávám, že tyhle knížky jsem četla tuhle dvakrát a tuhle jednou, asi tak, ale stejně si vůbec nepamatuju. Kerstin Gier má prostě talent psát strašně jako lehce, svěžně a zábavně. Mě její knížky strašně baví, výborně si u nich odpočinu, ale já si je prostě nejsem schopná zapamatovat, dokud nemám všechny tři jako u sebe najednou a nepřečtu si to prostě jako všechny tři díly jako jednu knížku. Potom mi ta série jako aspoň trochu utkví v paměti a dává mi nějak smysl. A pak tu mám knihu Eon, znovu zrazení dračího oka od Alison Goodmanová. Tahle knížka je absolutně jako boží, já už ji četla dvakrát a absolutně jako miluju, ale tahle ta série má jenom dva díly a hádejte co, k tomu druhému se prostě jako nemůžu jako dostat, takže mám v plánu si teď konečně jako dát zase reading tohle úplně skvělého prvního dílu a pak si konečně ten druhý přečíst. A pak tu mám Píseň krve, první díl z trilogie Stín
krkavce, aspoň doufám, mě se pořád ty ptáci pletou, jestli haven, krkavec, něco takového, od Anthonyho Ryana. Tohle je teda pěkná jako bichle, která má nějakých cirka 650 stran a mně se ta kniha strašně líbila, ale jako nedocenila jsem ji a moc ji nepamatuju, protože je tam taky spousta jako spletitostí, spousta jako detailů a vzhledem k tomu, že už mám doma co druhý díl, tak si teda musím dát reading tohohle toho prvního a vážně se jako na to těším a pak teda hodlám pokračovat druhým dílem a doufat, že prostě třetí díl vyjde v nějaké rozumné jako době, abych pak nemusela prostě jako číst dvě knihy, které mají dohromady prostě nějakých 1300 stran jako znova, to by mě asi kleplo. A jako poslední tu mám Safírovou růži, závěrečný díl trilogie Elenium od Davida Eddingse. Tohle je hrozně překvapivý, protože jsem to vůbec nepřečetla, protože když už jsem trilogii Elenium sehnala, tak jsem se pustila do readingu a před tím závěrečným dílem, který je shodou okolností taky nejlepší z celé té série, protože tam přibude jedna dost jako významná ženská postava, tak jsem ho nepřečetla a zjistila jsem to až teď, takže určitě na Safírovou růži se těším a hodlám se do ní co nejdřív pustit, protože jestli potřebujete něco jako na oddych, tak tohle je úplně jako geniální. Tak tohle jsou teda všechny knihy, které si plánuju znova přečíst v roce 2016. Je to slušná jako hromada, tak bych potřebovala, aby možná jako rok 2016 byl delší, ale on je vlastně přestupný, tak budu mít o den víc, to se vyplatí. A vy mi dejte vědět do komentářů, jestli taky čtete knihy znova, nebo jestli jste takový ty vášniví čtenáři pouze novinek a knihy přečtete jednou a pak už vás to jako nebaví. A já to jdu položit, protože se mi zase vybíjí baterka, jak překvapivý a celá ta hromada je docela těžká, což znamená, že jsem pěkně z kondice. Tak to je ode mě všechno, doufám, že vás i tohleto malinko je jako jinačí video, ale zase ne až o tolik, bavilo. Mějte se krásně a zase se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!